finále vyhradili pražskou Spartu celkovým poměrem skóre 4-0 na zápasy a jako první tým letošního ročníku postupují do semifinále. Dámy a pánové, pojďme vyhlásit nejlepší hráče dnešního utkání. Nejlepší hráče ceny předává paní Tereza Černá, marketingová manažerka Star Ligy. Na straně hostí tým HC Sparta Praha, nejlepším hráčem utkání hráč číslo 23 Lukáš Pech. Ceny předává paní Tereza Černá, marketingová manažerka Star Ligy. Nejlepším hráčem hostí Lukáš Pech. Na straně domácích, dámy a pánové, hráčem večera, nejlepším hráčem utkání, autor hat-tricku 53, Vojta Němec! Vojta Němec a Lukáš Pech, nejlepšími hráči závěrečného utkání čtvrtfinálové série.